Dobrý den, drazí čeští, slovenští diváci. Také zdravím všechny Čechy a Slováky, kteří mě sledují nejenom v USA, v Německu, v Austrálii, ve Velké Británii, ale už se mi ozvali i dva Češi, kteří žijí zde v Rusku a vypadá to tak, že se s nimi určitě ještě v letošním roce sejdu. Rekapitulace toho, co za několik dní to mého působení na YouTube. Mám přes 2500 odběratelů, což mě neustále překvapuje, nečekal jsem takový zájem a upřímně musím říct, že mě to mile překvapilo, protože většina lidí, kteří mi tam píší své komentáře, nejedou na vlně rusofobie, nejsou to podporovatelé jednoho správného názoru, který teď narazí v Česku Fialova vláda. Chci moc poděkovat lidem, kteří se stali členy mého klubu. Základní členství si předplatili pánové Juraj Lenda, Josef Krmala, Grey Wolf, člen podporovatel je Buffalo a děkuji sponzoru Tomáši Magerovi. Protože se chci opravdu orientovat na spolupráci s vámi a tímto se omluvám, že nedokážu ani já, ani moje žena odpovědět úplně na všechny vaše dotazy a komentáře. Za všechny vám děkujeme. Snažím se, pokud je čas, odpovídat alespoň na ty, kde se píše něco konkrétního. A kde mi vyjadřujete podporu a děkujete mi za mou práci, tak tam dám jenom like. A já moc děkuju za to, že se na mě díváte a že jste pochopili, že dělám práci, kterou nedělá v Rusku žádný český dobře placený novinář. Spolupráce s vámi vypadá konkrétně tak, že jeden divák, jehož přezdívka je BlueFlashCZE, mi napsal pod videem, kde jsem byl v nábytku, že v 5 minut 44 je vidět televizní stolek s nočním panoramatem New Yorku z dvojčaty. Fotku vidíte vedle mě, takže děkuji tomuto divákovi, že je tak všímavý a vnímavý. Co mě hodně překvapilo, že řekl bych, už se o mě ví v Česku tím způsobem, že na kanále, který se jmenuje Doktor Vajíčko, včera večer byl jeden můj díl. Já jsem o tom nevěděl, nebyl jsem s doktorem Vajíčkem domluvený. Pokud se tento pán bude dívat na moje videa, tak nech mě kontaktuje. Můžeme napsat pod video, anebo na můj Telegram, a nebo na kontakt. Odkazy na tyto mé kanály budou potom pod videem. Moc za to děkuju. Je vidět, že moje práce není zbytečná. A že si mě všímají. Samozřejmě, že nebudu v České televizi, nebudu na Nově, a kdyby mě tam někdy budou usnout dali, no tak to asi bude v nějakém pořadu, kde zhodnotí, jaký jsem fanatický podporovatel Putina, jaký jsem šílenec a že dělám ruskou propagandu. Někteří z vás mi psali, že by chtěli vidět fotky, videa, jak to vypadá běžně v našem městečku. Jeden divák se mě ptal, jestli také auta parkují u domů, protože to někde na fotkách neviděl, takže já jsem udělal sestřih 4 videí z různých měst, která teď vedle mě uvidíte. A tam vidíte, jak to vypadá v Bruselu, v Paříži, v Praze, kde mám už jednoho spolupracovníka, který mi na Telegramu posílá zajímavé fotky a videa, a tímto zvu i další, aby se stali mými spolupracovníky a spolu se podíleli na mém vysílání na YouTube. Zatím je to ze záznamu, až bude více
mých podporovatelů, tak bych potom dal přímý přenos. Nebo můžu dát přímý přenos nějaký den všem, domluvíme se, který den by to bylo. Ptáte se mě, já jsem to sice už vysvětloval, když jsem dělal první videa, jak jsem se dostal do Ruska a kde žiju. No, dostal jsem se do Ruska, já jsem toho v Česku plánoval rok a půl, věděla to o mě pouze moje maminka a pár mých nejbližších přátel. Dostal jsem se do Ruska na pozvání a momentálně pracujeme na tom, abych tady mohl zůstat natrvalo, abych měl všechny dokumenty a doklady tak, jak náleží podle ruského právního řádu. Dostal jsem se do Ruska letadlem přes Turecko. Jeden divák mě včera napsal, nevím, jestli to myslel vážně, jestli může letět letadlem z Ruzyně do Moskvy. Tak já jsem to bral spíš jako vtip, protože asi každý ví, že jsou vyhlášeny nějaké sankce a prostě do Ruska se nedostanete. Můžete jet s autem nebo autobusem přes Rigu, přes Lotyšsko, přes Polsko, ale tam je to na hranicích s Ruskem hodně nejisté. Já bych se toho bál a hlavně byste jeli 2 dny. Takže já jsem letěl přímým spojem z Prahy do Istanbulu. Tam jsem přestoupil do jiného letadla a tím jsem potom odletěl do Petrohradu. Ptáte se mě, kde žiju? Tak žiju v Čudovu. V Rusku jsou asi 4 města nebo vesnice, které se jmenují Čudovo. Čudovo se to tu jmenuje ne proto, že by tu bylo něco divného nebo zázračného, ale tak se jmenovali původní obyvatelé tohoto kraje Čudové. Jsem v Čudovu, chtěl bych vám ukázat, vychází zde týdeník, noviny, jmenuje se Rodina, český je to Vlast, tohle je poslední číslo a mě tam zaujal článek o tom, jak se chystají v Novgorodské oblasti na slavení 80. výročí osvobození města. Přečtu vám krátký citát. Novgorodská oblast Katovice k praznování 80. svého osvobození. V oblastnom pravitelstve sestajalo se zasedanie organizacijonovo komiteta pa podgotovke i pravidení praznovania 80. osvobození Novgoroda, druhých gorodov i sil regiona a německo-fašistských zachvatčíkov v gory velikoj a čečestvenoj vojny. Tyhle svátky se zahájí 20. ledna příštího roku, protože 20. ledna 1944 byly osvobozeny první obce v Novgorodské oblasti. 29. ledna vešly ruská sovětská vojska do Čudova. Bude asi, kde jsem to viděl, tadyhle 60 akcí, kde si myslím, že by z toho mohly být zajímavé fotky, videa, nejenom v Čudovu, ale kdybych se dostal tak i do hlavního města této oblasti, do Novgorodu. Potom to můžete srovnat s tím, jak 79. bude v Československu výročí. Osvobození se bude slavit v Česku. Jsem na to hodně zvědavý, jak se to oslaví. A jak se to oslaví na Slovensku? Na Slovensku, tam, když je teď nová Ficova vláda, tak si myslím, že se osvobození Slovenska bude slavit normálně, oficiálně se státními představiteli. Takže to je o městečku, kde já žiju. Mohli jste vidět vedle mě všechny ty auta a ulice v Čudovu. Na vysvětlenou, nežiju v Moskvě, žijeme na okraji 15-tisícového městečka. Tady je pro mě hodně zajímavé ve srovnání se Strakonicemi, kde jsem žil, že je tady mnoho obchodů, je tady mnoho lékáren a všechny tyhle obchody jsou otevřené
Od pondělí do neděle, mnohé z nich bez přestávky polední, od 8 od rána do 9, do 10 do večera. Byl tady i non-stop prodejna, ale byla tady prodejna, ta se zrušila, ale ve větších městech jsou normálně prodejny a myslím si, že i lékárny non-stop, takže to je něco, co já prostě neznám. Není to jenom o tom, jaké jsou tady platy a kolik co stojí. Chtěl jsem také vysvětlit, proč jsem se dopustil tohoto natáčení a proč jsem se vůbec vypravil do Ruska. No tak člověk, který v Česku žije a vidí, kam demokracie došla a kde dneska se razí pouze jediný správný názor a všichni ostatní lidé jsou dezoláti a agenti Kremlu a je v Česku dnes už taková diktatura lidí, kteří milují pouze Ameriku a Ukrajinu, že už se tam nedá, opět už se nedá v Česku svobodně dýchat. Samozřejmě, že v Rusku není ideální demokracie, je tady řízená demokracie, ale v Rusku se postupně vrací k hodnotám, které platily v minulých stoletích, hodně se tu vrací ke křesťanství, samozřejmě jsou tu i jiná náboženství a snaží se tato náboženství žít spolu v míru. Něco o mně. Jmenuji se František Karel Ladislav, kdo by tomu nevěřil, tak František je křestní jméno, Karel je běžmovní a Ladislav je příjmení. Prostě se tak jmenuji, věřte tomu. Moje maminka se jmenuje Marta Ladislavová a všichni moji příbuzní se jmenují Ladislavu. Zmačeny strany se jmenují Vaňků. Takže opravdu se tak jmenuju, nedělám si legraci. Většinu života jsem žil ve Strakonicích a větší část svého zaměstnání jsem působil jako dělník v podniku ČZ Strakonice. Mimochodem tento podnik byl dost závislý na exportu do Ruska. Teď díky sankcím ne Rusko, ale podnik ČZ Strakonice živoří. Byla tam asi 30-35% export do Ruska, no a tak nejdřív se exportovalo, teď už díky českým bankám nedostávají ani peníze, přestože by Rusko chtělo zaplatit. Takže jsem prostě člověk, kdo by se ptal a ptáte se, proč nebydlím někde jinde, tak Strakonice mají 20 000 obyvatel. Před 15 lety ještě měli 30 000 obyvatel, vylidňují se, není tam práce. A tady je 15 000 obyvatel a přijde mi to přirozené, já bych nedokázal žít v nějakém jiném velkém městě. Úplně poslední, co vám teď vedle sebe ukážu, protože včera jsem si opět tak trochu naběhl. Já jsem tam dal video, kde jsem chtěl lidem, kteří se na to ptají, ukázat statistiky, jaký je průměrný plat. No ale protože jsem tam nemluvil o tom, jaké jsou ceny v obchodech, no tak jste mi to někteří dali najevo, že prostě jste přepočítávali a neviděli jste ostatní v oblasti ruského života. Já například žiju v bytě, kde jsme tři lidé hlášeni a měsíčně platíme přibližně 3500 rublů, včetně elektriky a plynu. No a v minulých videích já jsem měl ukázky toho, na videích jste viděli Pěťorku a Magnit, jaké jsou tam ceny, tak zase jste mi psali, proč jsem tam nedal průměrný plat a za co si lidé tady, co si lidé koupí za průměrný plat. Takže já si myslím, kdo, jak se říká v Česku, kdo chce psa být, tak si hůl vždycky najde a nebudu pořád do nekonečna vysvětlovat. Nejde jenom o přepočet z rublů na koruny, ale jde o to, jakým způsobem se tady žije, jak ty lidé fungují, jak tady vaří, jak se chovají mezi sebou. To bude momentálně z mé strany všechno.
Pod tímto videem ještě napíšu odkaz na můj Telegram kanál nebo na VK kontakt. Kdo je na Telegramu, tak se prosím připojte, aby nás bylo co nejvíce a můžete mi tam také posílat své zajímavé fotky a videa a stát se mými spolupracovníky. Takže moc děkuji a příště naschledanou. Čudova František Karel Ladislav.